Je mi to líto, Anne. Skutečně líto. A kromě toho mě mrzí, že se vás právě teď musím na něco zeptat. Prostě zákon je zákon. Máte u sebe vy nebo Thornton nějaké střelné zbraně? Jestli ano, musíte mi je odevzdat. Vrátím vám je při odchodu z města. Máte? Pušky. Pistole ne? Ne. To je v pořádku. Nejvíc škody nám tu nadělají právě ty pistole. Ty nemáme. Chcete mít jistotu, že se v dosnu nebude střílet? Je to tak. A co podvody, lhaní, krádeže, zrada? Co s městem, které má takové studené a lhostejné srdce, že tady nikdo nehne ani prstem, aby zachránil lidský život? Ach, Landon. Ne! Nemáte přestřelky ve vašem malém tichém městečku, superintendante. Ale není tu stopa lidskosti. Žádný soucit, žádná láska. Jen zákon. Jenom slepý zákon.